Petr je tu podruhé. Petře, vy jste odkud? No, já jsem taky z Prahy. A vaše profese? V tuhle chvíli zatím žádná, jsem čerstvý absolvent vysoké školy. Kterého oboru? Politologie. Kde byste rád našel uplatnění? Ale kam vítr foukne, tam budu. Jestli nějaká reklama, jestli, já nevím, nějaká administrativa, jestli nějaké PR. Prostě cokoliv, pokud nebudu muset chodit prodávat opičky na gumě. Tak já to rozseknu náhradní za 11. Tak. Nástupcem Františka Josefa I. a zároveň i posledním rakousko-uherským císařem a českým králem se stal Karel I., který zemřel v roce 1922 na Madejře ve věku nedožitých 35 let. Je to pravda? Ano? Ne, byl nástupcem Františka Josefa II. Tak co s vámi? Já tu mám napsáno ano. Ano. To znamená, že Dagmar postoupí do finále. Petře, musím se rozloučit. Ale Franta Pepa jednička. Ježišmarja.